všeobecné očekávání je, že tyto volby budou rozhodovat o změnách v Praze. Samozřejmě někteří říkají, že Praha má mnohem větší HDP než ostatní Česká republika. Kvete, spoustu baráků je opravených. Tak proč je tady nutná změna? V tom to vidíte jako nejdůležitější. No, je pravda, že Praha je bohaté město, a to nejenom ve srovnání s ostatními regiony v České republice, ale konec konců s velkou částí Evropy. Patří k nejbohatším regionům v Evropě. O tom není pochyb. Nicméně to neznamená, že by v ničem nezaostávala a že by se nemohla změnit. Jestliže já se podívám na to, jak bychom měli mít ambici, tak ambice by měla být snažit se dostihnout vyspělá centra v Evropě, a to nejenom ekonomicky, a nejde jenom o to, že jsme ekonomicky vyspělým regionem, ale i kulturně, architektonicky. A v tomhle pro mě třeba rivalem je Vídeň. Vídeň, pokud bychom se podívali na počet kulturních akcí, výstav, koncertů, tak ten rozdíl možná nebude tak dramatický, ale je tam veliký rozdíl v kvalitě. Co se týká ekonomického dostihování toho vyspělejšího světa, Praha bez pochyby udělala velký krok, stejně tak jako celá Česká republika. Ale pořád máme obrovský prostor, co se týká kultury, co se týká kvality života v Praze. A v tom si myslím, že pořád se dá dělat víc. Neznamená to, že by se neudělalo nic, neznamená to, že bychom se neposunuli dopředu, ale tady se dá změnit hodně. Druhá věc, která se Praze vytýká, nebo vedení Prahy, a to slyším hodně často, je netransparentnost, co se týká hospodaření. A prostě lidé si stěžují, jako velmi obtížně se komunikuje s vedením Prahy, jsou tady podezření na to, že některé zakázky neprobíhaly tak, jak měly a podobně. A já věřím tomu, že jsme schopni ty věci dělat férově, a hlavně, že jsme o tom schopni přesvědčit veřejnost, že to budeme dělat férově. A to je něco, s čím si myslím, že já do toho vstupuji, a věřím, že jako strana bychom mohli do toho přinést.